Takže dejme se do toho, využijeme času, který nám zbývá, což je podle plánu půl hodiny. Už vidím první, ano, vidím vás všechny. No, prosím vás, já si konstatoval, že tato republika, která vznikla potom v roce 1918, jo, tak dělala vlastně z celé Evropy, zejména strojírenský a hutní průmysl. Více než 50% ekonomického obyvatelstva do nedávna bylo závislý na tomto průmyslu. A já můžu konstatovat, že jsem se kolem toho motal, takže tenhle ten strojírenský průmysl žere strašně moc vody. Takže nebylo řečeno nic, jenom se každý nadává, že jsme tu vodu v Praze prodali těm Francouzům. Ale co je důvodem toho, že všechny automobilky na světě jsou na vodě? Jo? Kvůli zvýšení výroby Mladých Boleslavy se musela upravovat jezera. Tak se přišla na to, že se něco přenese na vodu. Rusové postavili to Toliaty a tak dále. Důvod je ten, že to je všechno založeno na technologii třískového obrábění, které se musí jako zalejvat vodou, já to tak říkám, jo. Takže já chci jenom konstatovat jednu věc, že tady mluvíme o zachování toho prostředí. To prostředí potřebuje tu vodu, to tady bylo několikrát řečeno, jo. Ale tohle z toho nestačí jenom, to se musí taky technologicky začít řešit, jo. A ta technologie pro tyhle výroby strojírenství nebyla vymyšlena pro malé podniky, ale pro rozsáhlé podniky. Já chci konstatovat, že pokud se nevrátíme k centralizaci, jo, protože my jsme měli tady za minulého režimu státní plánovací komisi, ministerstvo pro technický a investiční rozvoj, já jsem s nima spolupracoval, tam se o těchto věcech mluvil a ono se to předalo na banky a ty banky nezajímá nic jiného než peníze. Čili já si myslím, že skutečně bychom měli mluvit tady v tomhle tom o tom politickém zaměření tohohle z toho celého problému. Objevují se stále nová témata, ale to pokračuje. Já chtěl reagovat na pana Koteckého, který říkal, dal takovou zprávu, že vláda se rozhodla, že dá peníze nebo zvedne investice do snižování emisí. To je krásné, ale já se teď zeptám. To jsou ovšem veřejné údaje, ty budou ze státního rozpočtu a přitom všechny strany populistické a dělené či pravé získávají voliče tím, že jim slibují, že daně se nebudou zvyšovat, že se naopak budou snižovat. A pan Babiš sliboval, že i při tomto systému, že zavede takové úsporná opatření, že prostě udělá rozpočet ne pasivním, ale možná vyrovnaným nebo dokonce pozitivním. A vidíme, jak dopadl hůř než Nečas. Má větší schodek, než měl Nečas, menší investice do veřejných výdajů. To znamená, to je otázka politická. Pořád se používá ta neoliberální argumentace, že stát okrádá občana a že placení daní je prostě jeho okrádání ze strany státu. Přitom mu nikdy neříká, že stát jsme my, ne ta byrokracie. My jsme stát. To znamená, když se okrádáme, tak se okrádáme pro sebe. To znamená, mělo by se teda vyřešit ten politický problém, ta demagogie, že daně se nesmí zvyšovat, naopak musí se zvyšovat, ale ne na úkor teda řadového občana, to znamená daně z přidané hodnoty, ale daněmi z příjmu, progresivními daněmi z příjmu, jak osob fyzických, tak korporací, protože jiná cesta není.
jinak se bude stát dále zadlužovat se všemi výsledky obsluhou dluhu a tak dále. Můžu. Úplně technicky vzato, striktně vzato, zelená úspora není financována ze státního rozpočtu, ona je financovaná z peněz, které stát dostává za to, že si průmyslové podniky musí kupovat povolenky ke znečišťování, ale nakonec jsou to veřejné peníze, jenomže jiný balík veřejných peněz, takže to v zásadě jedno, ale já si myslím, že především máte pravdu v tom, že tohle to je dobrý příklad, na kterém se ukazuje, jak chybná je jedna ze základních premis, které u nás veřejná politika v posledních 20 letech měla. A to, že by státem pokud možno mělo protékat co nejméně peněz. Tohle je ilustrativní příklad. Tady ekonomové, dokonce už za Nečasovy vlády, ekonomové přepočítávali, jaké vlastně jsou náklady a zisky z takových programů, jako je zelená úspora. A vyšlo jim, že dokonce i když se na to člověk dívá čistě z hlediska výnosů a příjmu státu, tak to vychází zhruba 1:1. Protože stát do toho sice musí vložit nějaké peníze, ale oni do toho zároveň vkladají nějaké peníze domácnosti. Ale stát je tam často třeba taková, že pokryje úroky nebo něco podobného. Takže stát do toho vloží nějaké peníze, domácnosti do toho také vloží nějaké peníze. Ale zároveň jsou díky tomu stavební zakázky, ty stavební firmy provádí nějaké daně, stavební firmy zaměstnají ty stavební dělníky, zedníky, kteří to realizují, takže se snižují výdaje na příspěvky v nezaměstnanosti, stát má menší náklady na pokrývání sociálního a zdravotního pojištění a tak dále. A když se tohle všechno sečte dohromady, tak vychází, že to je zhruba skoro přesně 1:1. Není tam žádný vysloveně zisk, ale ani žádný náklad, co stát do toho vloží, to z hlediska státního rozpočtu dostane taky zpátky. Ještě zajímavější na to ale je, ve chvíli, kdy se na to začneme dívat z hlediska nikoliv jenom státu, ale celé ekonomiky. Protože ten stát takhle v podstatě za nulovou cenu, co tam vloží, to se mu taky vrátí. Pořídí nějaké přínosy, pořídí to, že se rozhýbe ekonomika, zvýší se hrubý domácí produkt, protože se nestartuje ekonomický růst, oživuje se stavební výroba, sníží se znečištění s skleníkovými plyny, sníží se znečištění smogem ve městech a obcích, sníží se náklady domácností na dovážený zemní plyn, takže jsou tady nějaké společenské přínosy. Za v podstatě důsledku, když se to spočte plusy i minusy, v podstatě novou cenu. No, já myslím, a z tohoto hlediska rozhodně dává smysl, aby stát do takových programů investoval. Já musím ale říct, že tohle na začátku, ale to musí stát zainvestovat. Samozřejmě. A ty peníze nemá, ty se si musí půjčit. A je otázka, jak je to návratný. Je otázka, to, co říkáte, to jsou krásné sliby, já jim nevěřím. Tak to bychom se dostali do otázky. Ne, ne, to je závažná politická otázka. Dobře, ale tady byla odpověď, tak vemte nebo nechte mít, prosím další. Já bych měl, teď se bude zítra projednávat ve vládě, já tam taky budu účastný. Je to aktualizace státní energetické koncepce. Včera jsme to projednávali na ministerstvu průmyslu a obchodu a je tam jeden pán, je to krajan tady paní Angliový z Moravy, jmenuje se inženýr Richard Horký, je Střebíče a ten má jeden pořád, nám to tam říká, ten problém se neřeší, je to spoluspalování biomasy v uhelných elektrárnách. Oni dovážejí do toho Hodonína a spolu spalují to tam s uhlím. Když to je kondenzační elektrárna, takže tam to odpadní teplo jde do luftu, je to strašně neekonomický a je tam dovozová vzdálenost, velký vzdálenosti, jak se to tam musí do toho Hodonína. To se dělalo i ve Chvaliticích. Jo. Nehneme s tím a vsadím se, že zítra, jak se to tam bude projednávat, zase tam bude ta lobby z toho ČEZu. A že to zase to normálně zametou pod krbem. To jsou vyhozené peníze. Oni, aby měli menší ty emise toho CO2, aby měli menší emise CO2, tak spolu spalují tu biomasu a
tím jim vycházejí lepší, protože tam je neutrální. No, no, a takhle se tady hospodaří v tomhle tom státě, protože kdyby se to spálilo zrovna v takové vesnici, jako tady je ten Hrozněkín, tak se to využije, tam všichni mají zateplený a tady se to nevyužije a pustí se to do luftu v tím kondenzační elektrárně. Tak jsem zvědavý, jak se tam zítra dohodne. Pozbíráme, nebo chcete podpět? No, já si myslím, že musím tady s Vojtěchem tak šuškali, že si myslíme, že to spolu spalování už ta podpora měla skončit. No, příští roce. No, bohužel, oni to furt slibujou, jen pomalu. Já myslím, že je to schválená změna zákona. No, to bylo jako samozřejmě. Ale byl to skutečně problém, tady se zrušila jedna podpora pro obnovitelné zdroje, druhá podpora pro obnovitelné zdroje, třetí podpora pro obnovitelné zdroje a jediné, co zůstalo, bylo jako na podporu ta nejméně smysluplná, a tudíž podpora pro spoluspalování ve velkých uhelných elektrárnách. Já budu velice stručný. Mluvilo se tady o ústupu od fosilních palet, tomu já můžu jedině zatleskat, protože já jsem ekolog, ale rozumný ekolog, ne ekoterorista. A tohoto problému ústupu od fosilních paliv, tady si musíme položit kruciální otázku na stůl. Otázka zní, jak chcete donutit královskou rodinu Saudů, aby se vzdali svých zisků z ropy? A ještě daleko kruciálnější otázka je, jak chcete donutit Wall Street, aby se vzdal svých zisků, protože nitky se stahují z fosilních paliv až na Wall Street. Jak chcete donutit Spojené státy, aby se vzdali svého petrodolaru? Až tohle vyřešíte, já abdikuji na všechny své veřejné funkce, odstěhuji se z Prahy do Hostětína, postavím si vlastníma rukama tam poustevnu a budu tam do smrti poustevníčit. Já klidně taky, jako, víte, že jako oni, jako ten defetismus je jako tady na místě, jo, protože to si bychom dokázali představit, jo, ale dejme tomu, že ty náklady té klimatické změny jsou jako taky enormní. Oni to ví akorát snad ty pojišťovácky a spíš ty zajišťovny než pojišťovny. Jo. Který pojišťují pojišťovny. Jo. Ale o tom se taky pořád jako mluví. Tak jeden z těch receptů je tady můj oblíbený, dneska dvakrát jmenovaný James Hansen a další lidé, kteří formulují koncept uhlíkové daně. Jo. A to je přesně podobné jako s ekologickou daní reformou. Všichni si dokážeme představit, jak to bude fungovat, až to bude. Ale velmi těžký je ta představa z toho místa A do místa B, tím vším chováním toho biznisu, který se samozřejmě bude přesouvat do těch míst, tak jako jmenoval jste ty problémy, ono té ropy už není tolik, asi jako spíše to uhlí, aby zůstalo zahrabané v zemi. Jo. Kvůli tomu má smysl, jako, tak já nevím, co se bude příští rok řešit v Paříži, jo. Na Kodaň jsme všichni vzlíželi, pak jsme byli všichni velmi zklamaní. Teď se vlastně čeká, že se něco musí v té Paříži stát, ale svět je samozřejmě strašně rozkolisaný. Jo, tak budeme všichni v poustevnách, ale jako, já myslím, že ta samotná věda ukazuje, že to, že se jako něco stane. Otázka, jestli se to stane včas, jo? Jako ta samozřejmě sociologové, většinou si myslím, že se to vyřeší nějak jinak, jo? Celý ten svět. Jakože to musí dopadnout dřív špatně, jo? Protože já vím, pan Jakl zmínil, jestli připustíme nějaké stimulování někoho, jo? Tak já myslím, že takhle ta otázka úplně bude stát. Se nás někdo bude ptát, jestli připustíme, aby se někdo od někoho odstěhoval. Já myslím, že ono vlastně už to špatně dopadá, že ty války, které teď sledujeme, tam ty fosilní paliva hrajou klíčovou roli, že a ty tisíce uprchlíků, kteří se topí ve Středozemním moři, to už taky se děje. Ale jsou i pozitivní příklady, kdy já si dovolím to takhle vstoupit.
je Nikaragua, druhá nejchudší země západní polokoule, už dosáhla, přesáhla 50% energie z obnovitelných zdrojů a chystají se dalších 20 let dosáhnout 90%. Mají na to přírodní podmínky, že mají termální energii a sluneční využívají a větrnou, ale na to, jak malou možnost takováhle země má investovat, to ukazuje na opravdu prozíravou politiku, protože vědí, že ta podpora, kterou mají zatím z Venezuely, taky nebude trvat věčně a prostě myslí na budoucnost svých lidí, ty politici. A Česká republika by samozřejmě s těma zdrojima, které tady jsou, mohla, to není otázka techniky, to je otázka vlastně ty politické vůle, takže já myslím, že všechno to, co my tady děláme, je, že vytváříme to politické prostředí a tu politickou vůli, která navíc, jak jste uváděli ty průzkumy, tady vlastně je, akorát ti politici to jaksi nevědí, anebo podléhají jiné vůli, než vůli svých voličů. Ale to by ne, no já jsem se nechal umést, ještě máme prostor, pokud chcete přispět. Já se zeptám, vy věříte tomu, že politici to dělají proto, že chtějí sloužit národu? Tomu věříte? Myslím, že i takový se najde. No tak, jo, vím, naprosto vím. Pokud si jeli tím hlídají. Dobrá, už toho máme všichni poměrně dost, to odpoledne bylo dlouhé a nabité informacemi, takže já vám tady děkuju za tu vaši účast, zejména našim referentům, to bylo opravdu nabité energií, takže vydržte a my budeme se snažit také vydržet. Já vám děkuji, já musím poděkovat Aničce, protože ona byla mou průvodkyní v tom autobuse, kdy jsme nám jeli spolu proti dolu a odkud jsme ty ostatní staré německé lidi, kteří tam taky přišli. Jo a ještě úplně než utečete, tak další dvě pozvánky. Klimatická koalice 5. listopadu pořádá panelovou diskuzi Klimatická změna od vědeckých poznatků k politickým řešením, obdobné téma. Ovšem pod záštitou místopředsedy Senátu Zdeňka Škromacha a tak dále, kde se to konat v parlamentu, v Senátu. Určitě to najdete informace přesnější na stránkách Klimatické koalice. A my také budeme pokračovat, a sice poveďte mi někdo, Karolina. 8. prosince. Také budeme na obdobné téma pořádat konferenci s mezinárodní účastí a tam se zaměříme právě na ty souvislosti evropské a globální. Takže zachovejme si vzájemně přízeň. Naschledanou.